Pěkný podvečer, vážení a milí posluchači. Vítám vás u pravidelného pořadu s Monikou Piloni ze studia Kladnova. Zdraví Soňa Zikmundová, vedle mě sedí Martin Dukát. Martine. Hezký den, vážení posluchači. Vítejte u tohoto nekorektního pořadu s Monikou Piloni, která dlouhodobě žije v Itálii, takže máme přímo informace od ní. Voláme Itálii. Moniko, slyšíš nás? Slyším vás dobře a všechny vás zdravím, jak vás ve studiu, tak i posluchače. Děkujeme mockrát. Náš pořad má název Jak pokračuje boj s koronavirem. Moniko, v Evropě už je nakažených přes 1 000 000 lidí, celosvětově jsou to pak 2 000 000, dokonce přes 2 000 000. Takže ta situace se celosvětově nevyvíjí nikterak dobře. Jak to vypadá u vás? Co je tam nového? Ty jsi zveřejnila statistiky. My jsme se minule bavili o tom, jak vypadají ty nárůsty zemřelých v určitém období a ty jsi o tom mluvila, že se na to podíváš. Já jsem viděla článek na Parlamentních listech a říkala jsem si, a Monika zapracovala, takže Moniko, jak to vypadá? No, ty statistiky jsou samozřejmě jako vždycky teda z oficiálních dat statistického státního nebo národního dokonce statistického úřadu, který teda byly dokonce publikovaný televizí a je to naprosto, nedá se absolutně polemizovat o těchto číslech, jsou to čísla, je to matematika a matematika, jak známo, není věc názoru, ale věc fakta. Takže jsem byla docela, nechci říct ani překvapená, protože jako víme všichni, že když prostě někdo chce tvrdit, že tráva je modrá, tak to bude tvrdit do konce života třeba, že jo. No, takže jsem viděla veliký jakoby polemiky i teda i přesto. Nicméně ty grafy, které já jsem vám tam do toho článku dala, to jste viděli, jaký tam je neskutečný nárůst. Ano. A na schvál jsem tam právě dala data zemřelých, ale na jako z jakéhokoliv důvodu, jo. Není tam teda žádný, že teda tam byly nějaký třeba plicní nemoce nebo jiný nemoce, anebo že si Itálie vymýšlí, protože řekla, že tyhle ty jsou všichni zemřeli na COVID, na SARS, ale přitom tam byly nějaký polymorbidní nebo morbidní pacienti. Prostě toto je statistika, rozhodla jsem se, že dám statistiku prostě zemřelých lidí a tam absolutně není co řešit. Je tam vidět vyloženě neskutečný nárůst. Vybrala jsem teda Lombardii, protože Lombardie je číslem, demografickým číslem prakticky jako Česká republika, takže je to kraj, kde vlastně poprvé vypukla ta epidemie, která teda pak narostla v pandemii, tak nemá smysl se dívat na celou Itálii, když teda na ten jih a na ten střed to přišlo až teprve potom a když už tady se měsíc bojovalo a nějakým způsobem se snažilo teda izolovat ty různé lokality, města a kraje. Takže jsem vybrala vyloženě statistiku Lombardie, kde je to naprosto jasné. Nejvíce jsou zasaženy města teda Bergamo, Cremona, Lodi, Brescia, Pavia, tam je to vidět taky samozřejmě i v Milánu nárůst, Mantova, Monza, Sondrio, Varese, Lecco, Como. Takže to je výběr prakticky z 16 mě, nebo dala jsem tam jenom 12, myslím, těch měst, protože jinak, kdybych tam dávala ty statistiky ještě další, tak to už bychom potom z toho měli chaos. Takže tam máme 12 měst. Tak. A teď jsem si tady připravila tu statistiku, tu jsem ještě nedávala.
chtěla jsem to nechat tady na Svobodném rádiu jako, jako premiéru. Mám tady tu samou statistiku připravenou na těch stejných městech, ale už to není od 1. března do 28. března, ale je to od 1. března do 4. dubna. Ano. Jo? A tady, tady vám přímo řeknu, budeme se mluvit, bavit asi o tom Bergamu, protože to je tak nějak v tuto chvíli mediálně nejznámější, bohužel, teda, co se týče této tragédie, když teda nebudu chtít říct pandemie. A tam, tam vám řeknu v rychlosti čísla teda i pro nevěřící. Takže v roce, a zase, jo, je to teda město Bergamo a je to, je to počet všech zemřelých na cokoliv. Ano. Tak, oficiální data. V roce 2015, v tomto období, od 1. ještě zopakuju, radši od 1. března do 4. dubna v roce 2015 zemřelo 153 občanů. V roce 2016 zemřelo 141 občanů. V roce 2017 133. V roce 2018 128. V roce 2019 151. No a v roce 2020 729. Takže vidíte, že to asi ta chřipka opravdu nebude, protože ta chřipka byla od toho roku 2015 do roku 2019 taky v tomto období a nikdo nemůže absolutně polemizovat o tom, že tento rok zemřelo méně lidí, že to je všechno chřipka, když tady máme takovejhle rozdíl ve statistice, v údajích za posledních 5 let a ve stejném období. To samé, ta Cremona, tato má podobně 2015, 82 osob, 2016, 84, 2017, 72, 2018, 86, v roce 2019 zemřelo 97 osob a v roce 2020 375, takže tam je vždycky nárůst, samozřejmě potom jsou tam, že jo, velikost města, obyvatel, počet obyvatel a tak dále, Breša, tato má, ta je na druhém místě, tato má podobný, takže to samozřejmě publikuji a ještě je také, Moniko, nutno brát nebo zohlednit to, že normální chřipkou je nakaženo mnohem víc lidí, nejsou ani evidováni, a takže ta úmrtnost je tam opravdu minimální. To už jsou pak ty finální nejtěžší případy, jo, většinou lidí, kteří jsou nějak nemocní, ale tohle to je úplně o něčem jiným. Tam ten poměr je daleko větší u toho koronaviru. To je daný, to je daný. Samozřejmě to v souvislosti, protože je pravda, že samozřejmě ten koronavir pomůže spousta lidem do hrobu, když to takhle řeknu, anebo do nemocnice, že jo? Protože ne všichni samozřejmě musí zemřít, ale je fakt, že co jsem mluvila s lidma a i s lékaři, tak spousta lidí, kteří mají určité patologie, když dostali tu chřipku, která v těch posledních letech tady byla, tak jako opravdu mnoho z těch lidí, kteří to tento rok nedali, tak v těch minulých letech přežili. Takže opravdu je to úplně něco jiného, je to o něčem jiným. Vůbec prostě nesrovnávala bych to absolutně s žádnou nemocí, protože tady spousta lidí mi píše mi samozřejmě lidi, kteří mi dávají otázky, kteří teda si rádi poslechnou fakta, který já si nastuduji a dále řeknu, anebo i ty samozřejmě, který tomu nevěří a snaží se mi teda jakoby podstrčit nějaký
teze různý a vysvětlovat mi, že teda jako vlastně ten SARS, ten COVID nic není, protože spousta lidí umírá na rakovinu a na různý jiný nemoce, ale jako to samozřejmě nikdo nepopírá, že jo, ale jako já nechápu vůbec, proč srovnávat úplně jiný nemoce, jako na co? Co si s tím, kdo pomůže, jako o co jde? Já bych jenom chtěl říct k tomu, že když někdo vlastně onemocní HIV a u něj pak propukne AIDS, tak také umře na nějakou jinou nemoc, ne přímo na ten virus HIV, ale ten virus HIV způsobí další onemocnění, které prostě, imunity, že jo? Které prostě je také jakoby, takže on přímo nemůže za tu smrt. Ale de facto naruší tak imunitní systém, že ten člověk zemře na něco jiného. Tudíž i ten virus HIV je za to odpovědný. To samé je u toho koronaviru. Přesně. A když už si teda, Martine, mluvil o tom HIV, teď HIV je virus, přesně jak jsi řekl. A jako kde je vakcína na HIV? Není vakcína, tady je jediné štěstí v uvozovkách, že dneska teda už jsou prý takové léky, že ti lidé můžou s tím virusem žít až, já nevím, do smrti, ale samozřejmě to nikdy neznamená, že ten člověk, jako, že mu nehrozí smrt, vždycky je velice ohrožený a je to léčba velice drahá. Takže... Drahá léčba no, a nebezpečí nakazy. A zůstává samozřejmě nakažlivý. Přesně tak. Ano. Takže tady jsem narazila... Ještě bych doplnil... Tam podle lékařů prý, když teda jako opravdu se hodně léčí, tak že není teda nakažlivý, co se týče nějakého normálního styku a podobně, že prý teda údajně lékaři tvrdí, že je, že nepřenáší ten virus, ovšem je to otázka, jestli je to skutečně pravda nebo ne. Tak no, asi normálním kontaktem není, jo, podáním rukou, ale jsou jiné to cesty. Ale to ale nikdy tekutinami. Nebylo, že jo, podáním rukou, tam šlo vždycky o ty tělesné kapaliny. Ano. No, ale tím jsem chtěla teda jenom naznačit, jak mi zase další lidi posílají to, že za chvíli je vakcína a že se nic neděje a že se prostě všichni navočkujeme, jako já tomu jako nevěřím a cokoliv teda vyleze, tak jako pokud to bude v mých silách, tak se samozřejmě píchnout nedám, protože jako ten koronavirus je podle toho, co jsem se bavila opravdu s kvalitní kvalifikovanou viroložkou, tak jak ten mutuje takovou strašnou rychlostí a nevidím, jako, že by a nevidí se, jakoby, že by nějak jako v brzký době měl teda jako zamrazit se v nějaké své podobě, kdy teda potom třeba bude i možný vytvořit nějakou vakcínu, ale jako ten virus je furt jiný a takže nějaká vakcína jako normálně by teda absolutně neměla účinnost jakoby pro všechny, takže jako to je můj názor. Já to vidím jako biznis, víš? No určitě, to je 100% biznis. No, ale co se týče teda dalších věcí, a to opravdu už teda jsme řešili od začátku a to mě opravdu úplně následně na ty tabulky a na ten článek, který vydali parlamentní listy, tak úplně pres prostě s tím, že mě chtějí všichni dokázat, že opravdu umírají jenom ty polymorbidní a morbidní občané a že umírají jenom na strašně těžké nemoci, na nemoci prostě, který by stejně nikdo nepřežil. Takže tady mám pro vás tabulku přímo vypracovanou na vzorku 1596 osobách, u kterých teda opravdu se rozdělili na procenta a i na seznam veškeré patologie, tak nějak nejdůležitější, který teda měli za to, že se teda ten stav toho člověka v konkauze vlastně na ten SARS, že zemřeli. Takže to bych jako ráda teda
řekla, protože zase i v Itálii, i v Čechách čtu, teda v České republice, že sem tam někdo vyjde s nějakým článkem, že umřeli 4 osoby prostě, nebo 2 osoby jenom na ten SARS, na ten COVID a že teda všechno ostatní opravdu, jakože, že to je všechno hrozně velký výmysl a tak dále. Já nebudu zacházet do nějakých detailů a já opravdu tady jenom čtu výsledky pátrání a lidí, kteří jsou odborníci, jsou to oficiální výsledky výzkumu, takže jsou to a zase je to matematika. Hmm. A je to prostě na určitým počtu lidí, kteří měli určitý teda patologie. Takže to bych teda zde ráda řekla. Je to teda, jak už jsem řekla, vzorek 1596 osob, z toho je 508 žen a 1088 mužů, protože víme, že ty muži jsou teda tímto koronavirem teda zasaženy mnohem více než ženy, takže je to daný právě tímto procentem. Mm-hmm. Takže co se týče teda žádných patologií a lidí, kteří byli vyšetřený, kteří zemřeli, byli vyšetřeni, byli naprosto zdraví, tak z toho pořád si vemte to číslo 1596, zemřelo 9 žen, což je 1,8%, 44 mužů, což jsou 4%, celkem 53 osob, takže dohromady to činí 3,3% zdravých, naprosto zdravých lidí. Osob. Mm-hmm. Jo, lidí. Moniko, tak. Víš, ti, kteří ti dávají takovéhle otázky nebo tě přesvědčují, tak oni se tohle dělají na základě svých pocitů. Oni to nemají nikterak faktologicky zdokumentovaný nic. Oni mají pocit a teď prostě si hrajou teda na toho chytrýho, co má takový úžasný přehled, protože každý takovýhle člověk má v sobě velice málo pokory a to je to, co dnešním lidem chybí, ta pokora a takové to ukáznění a také soucítění i s ostatními. Já jsem včera mluvila s Lenkou Procházkovou a ta mi říkala, že právě její známá měla velký problém, protože jí zemřel na koronavirus tatínek. Takže to je obrovský problém. Nemůžete se s tím člověkem rozloučit, nemůžete nějak něco zařídit, pohřeb a podobně. Velký problémy jsou z toho. A pokud se to jednou každého nedotkne, tak ti lidé, jak si nevědí, oni neznají tyhle situace, tak tohle to je takové to dráždění hada bosou nohou. Ano, přesně tak. A teď si to řekla dobře. Speciálně, když si vezmeš, že tady, co se týče této tabulky z tohoto vzorku, teda těch méně než 1600 lidí, vlastně tam byly teda daný vlastně ty jejich charakteristika vlastně pacientů, jo? Že tak, že tam máš vlastně ischemickou chorobu srdeční, fibrilaci síní, srdeční dekompenzaci, mrtvičku, vysoký tlak, a teď mi řekni, kolik lidí má dneska vysoký tlak, cukrovku, kolik lidí má dneska cukrovku a s tím normálně žiješ leta letoucí, že jo? Na to jsou dneska léky, chronická obstrukční plicní nemoc, aktivní, a teď co se týče rakoviny, co se týče onkologických pacientů, takže pozor, to zase zopakuji, protože už jsem to tady jednou říkala. Tady se bere působnost, kdo byl teda, nebo kdo měl aktivní rakovinu, nevím, jak bych to jinak teda řekla, za posledních pěti letech. To znamená, že se třeba před 2-3 roky vyléčil a stejně ještě furt padá, to na něj může působit jako i přesto to onemocnění. Mm-hmm. Potom tam byl jaterní onemocnění, ledvinová chronická nedostatečnost, HIV a autoimunní onemocnění a obezita. Takže tohle v tom vzorku těch lidí je přímo vyčísleno.
A teďkonc tam právě jsou daný, že jo, takže to, co jsem řekla, že tam to byli naprosto zdraví lidi, takže 3,3% osob naprosto zdravých. Já to asi tady nebudu všechno vyjmenovávat, ale řeknu teda ten výsledek přímo teda v tom počtu a v těch procentech bez rozdělení mezi ženy a muži. Takže kdo měl jednu patologii, tak to může být cokoliv z toho, co jsem před chvilkou řekla. Může to být zrovna třeba jenom ten diabetes nebo ten vysoký tlak, tak těch lidí bylo 231 z tohoto vzorku, to znamená 14,5%, a to jsou velký procenta, že jo? Který by teda na ně s tou chřipkou neměli zase takový problém, jako se teda vidí, že ten problém je v tomto. No. Co se týče teda lidí, kteří měli dvě patologie, no tak těch je celkem teda 331 a 20,7%, tři a více 981 lidí, 61,5%. To, že samozřejmě jako první zemřou lidi, kteří jsou hodně nemocní, to jsme přece nikdy nenegovali, to jsme vždycky samozřejmě potvrdili, že ty jsou nejvíce ohrožení, ale jsou tady i lidé, kteří mají na dnešní poměry poměrně lehkou patologii, když si to tak vezmeme, protože jsou léčbou naprosto monitorování a chránění a žijí bez jakýchkoliv komplikací kvalitním životem, tak potom samozřejmě toto jsou výsledky. Jo? Takže opravdu nějaký zbytečný teda mluvení o tom, že se nic neděje, tak jako to samozřejmě není v pořádku. Ani není v pořádku, ani samozřejmě nějaká falešná panika. To v žádném případě nechci tady šířit, anebo toho nějakým způsobem zneužívat a strašit. Ale já říkám fakta. Ano. A proto, aby člověk se mohl podle toho zařídit, mohl se podle toho zorganizovat, mohl vědět, že třeba aha, takže tohle to působí takto a no tak bude lepší třeba, když se budu vyvarovat něčeho, jo. Prostě být připraven, mít tu možnost se připravit a zorganizovat, když budu vědět tu pravdu, ty fakty, které se do dneška znají. Já jsem přesvědčena, že samozřejmě ještě vůbec ani nevědí přesně všechno, protože je to nová věc, že jo. Spousta různých v médiích, teda různých, já nevím, jak bych to měla nazvat, předhánění se svých vlastních názorů i mezi odborníky, tak si myslím, že to je naprosto, že to není responsabilita, jak se řekne, že to není to prostě správný. Myslím si, že by teda se mělo opravdu vycházet teda z faktů a ne z domněnek, protože potom vlastně z toho vychází organizovaná dezinformační kampaň a nikdo neví nic a taktika prostě všichni proti všem a někdo na tom vlastně i vydělává. No že přesně jo? Tak, opět je to rozdělování společnosti, ale já tady mám takovou perličku, co říkáš na to, že teď probleskly takové zprávy, že vlastně při této nemoci mají kuřáci jakýsi bonus v tom, že plíce jsou natolik, jak bych to řekla, neprůstupné pro ten virus, protože tam je jakási taková vrstva, taková clona, zřejmě dehtu nebo něčeho podobného, a že skutečně tedy je tam minimální procento kuřáků u těch nemocných. Já jsem se chtěl zeptat, Moniko, co říkáš na to, že u nás od příštího pondělí se otevřou farmářské trhy, autobazary, autosalony, řemesla s provozovami, dále se budou konat malé svatby a malá individuální výuka, otevřou se i univerzity a bude možno konat bohoslužby pro 15 osob, svatby do 10 lidí od pondělí 20. dubna budou také možné. No takže by mě zajímalo, jak se na to díváš ty z hlediska toho, že sice u nás teda těch nakažených ve srovnání s Itálií není tolik, ale je tady nastavené promořování.
A navíc, no, nouzový stav platí do 30. dubna, že jo? Takže... No, tak právě v souvislosti teda s vyhlášením toho nouzového stavu se mi to zdá celkem jako moc jako rychlé teda, nehledě na to, že vlastně vy jste někde o 2 týdny minimálně pozadu po nás, že jo? Přesně. Takže to je jedna věc. Tady v Itálii samozřejmě taky podnikatelé a lidi, kteří teda mají firmy a kteří teda neměli možnost dál pracovat, museli zavřít, taky volají po novém otvírání a tak dále. Řeší se to, jakým způsobem by se dalo postupně něco otevřít a aby teda eventuálně, dokonce teda podnikatelé tady v Itálii řekli, že eventuálně i těm svým zaměstnancům nechají udělat nějaký ty serologické testy a že by to teda samozřejmě v tom budoucnu postupní to otvírání mělo samozřejmě být stále teda s rukavicema, rouškama a tak dále za určitých teda podmínek, s tím, že to ty lidi opravdu hrotí i u nás, protože tady u nás ještě od státu nikdo nedostal ani vindru a ty lidi opravdu už se dostávají do hodně velkých finančních těžkostí, speciálně teda i zaměstnanci, který samozřejmě ne vždycky mají naspořeno a tím pádem opravdu u mnoha lidí nastává, u někoho třeba už i nastala situace, krize, kdy teda opravdu se jedná o to si koupit něco k jídlu. Takže se to řeší i u nás s tím, že se řeší plán toho jakoby rozjetí se teda nějakým inteligentním způsobem. Samozřejmě ne všechno si myslím by bylo teda hned jakoby dobrý otevřít, nicméně třeba co se týče škol, tak se tady teda mluví o tom, že to snad jako zůstane až teda na to září. Mm-hmm. Jo? Tak ale u vás vy končíte dřív, že jo? Tam ta škola vlastně končí 15. června, takže... Takže nevím, jak se nějakým způsobem, samozřejmě se nějakým způsobem, že nějaký to vyučování teda probíhá, teda dálkově, některé teda zkoušky jsou možné samozřejmě takto i jako dálkově udělat, no ale třeba kdo má, já nevím, podmínkou, aby dostal třeba výuční list nebo nějaký list teda o profesi, že jo, a musí k tomu mít třeba stage, když je teda všechno zavřený, tak samozřejmě musí počkat a nevím, jestli i toto právě, jelikož to patří pod školství, nebude teda možný až třeba od zase nějak toho září, takže, ale tohle to je každodenní diskuse s tím, že samozřejmě my teda nebo lidi nekoukají na tyhle ty věci až tak, jakoby spíš teda mají starost o to, aby nějakým způsobem vyžili, že jo. Mm-hmm. Boniko, co vláda, která by měla už vlastně nějakým způsobem zareagovat adekvátně právě k tomu stavu, že lidé se dostali takovýhle kritický situace, nemají si možnost nakoupit ani potraviny, jak to řeší, když jsi se zmínila, ale nějaké řešení asi zřejmě tam bude nějaké dávky, nebo no, co ta vláda vlastně k tomu přistupuje? Jakýsi plán byl, řekněme, nastolen teoreticky, ale v praxi se nic nestalo, protože tam furt ještě chybí peníze. A tím bych teda možná přešla na trošku jiné téma. Ano.
když teda tady chybí peníze na to, aby se dalo vlastním lidem teda nějaká ta dávka, nějaká ta možnost, teď je to samozřejmě na starostech města, takže samozřejmě ta solidarita, jak už jsem minule řekla, běží, takže samozřejmě v těch dotyčných městech, co se týče teda jako třeba restaurace, z které se stane vývařovna a tak dále, a ta civilní ochrana rozváží, že jo, nákupy a potraviny teda trvanlivé a nebo ty obědy, tak to běží, to mají, vesměs bych řekla, skoro ve všech městech a je to opravdu jenom na těch konkrétních teda administrací těch měst, jak v rámci teda solidarity zorganizuje a samozřejmě ty lidi se nenechávají. Potom samozřejmě záleží, že jo, na tom, jaká ta administrace toho města je. Jasně. No, nicméně tady mluvíme o tom, že vláda neskutečná, absolutně komická vláda Itálie není schopná teda se postarat o italského občana a řeší se to opět migranti. Jo? To si přešla si na téma, o kterém jsem chtěla mluvit, takže to je výborný, ty jsi to dokonce uveřejnila nějaké fotky na Facebooku ohledně lodi Alan Kurdy. Tak jestli můžeš k tomuhle něco říct, ano. K tomu, jak pokračuje migrace, nebo jakým způsobem to tam probíhá u vás? Když jsem se poprvé dozvěděla, že teda vyjíždí tato německá loď Alan Kurdy, neziskovky CIA, tak jsem si tak v duchu říkala, no tak on se o to zase někdo postará, aby ta loď mohla vplout do těch italských vod. No nicméně jsem si říkala, ale pozor, je tady ta pandemie, takže konečně teda, když už nic jiného, když už teda je to taková tragédie, ta pandemie, tak aspoň teda nebudou moci říct, že teda budeme přijímat migranty neziskovkových lodí. A tak jsem okamžitě šla hledat tu loď tak jako to vždycky dělám na mapách, a už jsem viděla úplně jako hned, jak ta loď vyjela toho 5. dubna, tak jestli se teda nemýlím, tak už tam měli napsaný Palermo. Ano. Že jedou do Palerma, jo. Takže to mě docela, neříkám, že mě to zarazilo, protože jako během toho monitoringu těch lodí, kterých jsem dělala v posledních letech, tak tam ty lodě si psali cokoliv, jo, úplný blbosti třeba a prostě pendlovali potom středomoří. Ale tyhle ty tam měly hned napsaný Palermo, jakoby kotvící zónu Palermo, jo. Takže jsem si říkala, aha, no tak to už si asi popovídali i po telefonu s panem starostou. Kolik za to? Orlandem, ten je známý, že jo, milovník všeho neitalského, tamhle se účastní všech těch různých veselic islámských a co se týče migrantů, tak na ně nedá dopustit. Italové mu tam umírají hlady, někteří tam dělají neskutečný binec a nerespektují ani ty pravidla, které by měli, což jsme viděli, že jo, na Velikonoce, když tamhle dělali párty na střeše a ještě odpalovali rachejtlen, jo, takže to je mimo. Nicméně je to obraz jeho města. A samozřejmě, co se nestalo, tato loď prakticky vplula postaral se o to, aby po těch, kolik to je, docela dost dní, asi 12 po 12 dnech, mám takový dojem, co teda vyjela,
tak se postaral o to, aby ta loď prostě mohla vjet do těch italských vod, vlastně u toho Palerma. Takže to mě opravdu dost jako zarazilo. Jak je možný, že tam takovýhle člověk vyhrál ve volbách? A kolikrát za sebou, jo, tak jako, co si budeme povídat, že jo. Mafie. Já nechci nějakým způsobem tady pouštět nějaký domněnky, že jo, ale je to opravdu neskutečný, no. Mm-hmm. Takže máme Alan Kurdy v italských vodách. Já bych docela zaspekulovala, řekla bych, že se mu zřejmě vyplácí i když dá nějaký bonus svým voličům, aby ho zvolili, protože takovýhle biznis, to musí být obrovské peníze. To jsem zažila, když jsem byla turista v Itálii, jak chodili, jak probíhaly komunální volby. Mm-hmm. Jo, tam, ale to bylo někde v roce 1990, v některých městečkách, že tam třeba se odchytávali 18-letí kluci, dostávali třeba peníze na benzín do mopedu, jo, a takový, jo. Takže jo, tak to jsem viděla vyloženě na vlastní oči. Ano, i takhle se dají lidi kupovat. No já jsem taky málem dostala 20 tisíc lir, ale pak pan poznal, že ho nebudu moc volit, protože tam nepatřím, tak jsem utřela, no, takže by mi nic nedal. Aha. Ale to není jako, že bych jako to chtěla nějak, nebo to jsem nechápala, jako co se děje, že jo. No a když jsme tam tak jako stáli s tou zmrzlinou všichni, že jo, tak nějak skupina lidí, tak a najednou vidím tamhle blázna, co rozdává peníze, jsem vůbec nechápala proč, tak když přišel přede ke mně, že jo, no, tak na mě tak podíval, jako ty seš tady, já říkám, ne, já jsem z Prahy, aha, tak tobě nic, jo. No vidíš, tak to my jsme dopadli líp, když tady v jednom obchodě v Unuhošti ODS dělala tehdy, a to myslím, že nevím, které volby to byly, a možná, že to dokonce bylo do Senátu nějaké volby, a potkali jsme tam člena, v současné době je to tady kladenský starosta, tak jsme ho tam potkali a on rozdával tehdy ale jenom tušky a nějaký takový dárečky a nám to dal taky Vladimír, mu říkal, no já jsem neúplatnej, a teď jsem čekala, jestli teda si to veme zpátky, nevzal, nechal nám to. Yeah. No, tak i přesto byl takhle velkorysej, no a tak jenom jsem odbočila. Moniko, prosím tě, my vždycky říkáme takové tu tabulku, ty čísla. Jestli by se byla tak hodná, podívala se, jak si stojíme dneska, jak se to vyvíjí, protože už několik dní zpátky vlastně ta Itálie tam měla takovou stagnaci přírůstku nových pozitivně testovaných občanů. Tak jak to vypadá? Doufejme, že snad přece jenom to bude lepší. No takže dneska to vypadá tak, že celkem zde máme 172 434 případů celkem. 172. Aktuálně 172 434. Aha. Aha. A pak tady máme teda aktuálně pozitivní, to je 106 962. Tady vedle v tabulce je napsaný, že ze včerejška na dnešek máme o 3493 nových případů, jo? Mm-hmm. Během 24 hodin navíc teda. Takže ještě se to nezastavilo. A to číslo je teda kolik? Prosím, jo, dobrý, 172, 434, celková částka nakažených. A ještě mi řekni tu smutnou statistiku. Aktuálně pozitivní je 106 962. Ano. K těm patří 42 727 uzdravených anebo
Ono to není jenom uzdravených, to jsou také lidi, kteří byli v nemocnici a už byli puštěni třeba do domácí péče, jo, v tomto čísle. To se samozřejmě zvyšuje, což je dobře. No a pak tady máme teda 22 745, to je číslo lidí, který celkem teda zemřeli. Já ti řeknu, jak to vypadalo před týdnem. Před týdnem jsme měli pozitivně testovaných 147 577, tak se to zvedlo na, za ten týden na 172 434 a zemřelých bylo 18 849 před týdnem a teď je to 22 745. No. Takže jak jsme se o tom bavili celou dobu, vlastně absolutně není ještě vůbec vyhráno. Je potřeba být obezřetný, ještě se to prostě nezastavilo. Opravdu dodržovat hygienické všechny normy, mejt si ruce, nosit roušky. A vím, že někdy je to nesmysl, někdy skutečně ten člověk, když je úplně sám někde, tak je to fakt zbytečný. No, určitě. Každopádně ještě teda podotkneme znova, že toto přesně, jak jsi řekla, ty jsou čísla lidí, kteří byli testovaní. Ano. Takže samozřejmě těch případů je mnohem více, protože spousta lidí vůbec se nedostane k lékaři, je jenom po telefonu doma, dokávat se nedostane do nějakého vyloženě velkého nebezpečí, kdy teda má velký problémy třeba s dýcháním a tak dále, ale jakmile má horečky a tak ho nechávají doma po telefonu, eventuálně se konzultuje, ani testovat ho nejde nikdo, jo. Takže těch lidí opravdu je hodně, který teda ty symptomy mají a nejsou hospitalizovaný, protože ty čísla jsou daný, že co ty je 78 364 lidí, kteří jsou teda v té domácí izolaci, a ty, kteří jsou teda v nemocnici, tak těch je aktuálně teda 25 786 a na JIPce teda 2812. Tam začíná pomalinku na té JIPce to číslo jakoby trošku klesat. Ano. Ale to je právě v návaznosti na to, když se teda udělalo opatření, že teda se bylo doma, takže ten nápor, ta nákaza nešla tak rychle. Prosím, tady je jenom o tohleto věc. Prosím tě, Moniko, ještě se tě zeptám. Evropská unie, řekla bych, že když nic nedělá, tak je dobře, že nic nedělá, protože nic nekazí, a v současné době tam probíhají takové tendence vlastně zřídit ústřední orgány unijní správy na věci, které měly v kompetenci jednotlivé státy. Jedná se o zdravotnictví a o přístup v případě pandemii nebo nějakých takovýchhle velkých infekcí, že teda si to veme Evropská unie do své správy a bude ona rozhodovat, co kde. Právě tady ten moloch, který je naprosto neschopný, přebírá takovéhle kompetence. A ještě navíc, jak jsem říkala, když nic nedělají, dělej dobře, protože tam jsou takové návrhy, jako že Evropská unie, že rozpustí nebo vypustí z vězení všechny vězně, aby nebyli koncentrovaní v nějakém místě a tím pádem byli chráněni před nákazou. A další věc je, že chce, aby se rozpustili veškeré detenční tábory pro migranty, taky, aby se uvolnili dokonce i ti, kteří nedostanou víza nebo byli jim zamítnuti ty víza, tak je dokonce chtějí teda také takhle vypustit mezi veřejnost. Kdyby jsem si, Soňo, nepřečetla tyto fakta v postu Ivana Davida, tak bych řekla, nebo bych se tě zeptala, jestli mi cituješ z knihy Orwella, protože to je opravdu něco tak neskutečného, že já na to nemám co říct. Já opravdu bych asi nemohla mluvit slušně,
To je tak něco neskutečného, že mi to opravdu nechává bez, nemám slov. Opravdu já na to nemám slov. Oni to nazývají kompromisní řešení. Já jenom to, teda... je destrukční řešení a ne totální kompromisní chaos. Řešení. Nevím, nikdo tam nenese žádnou zodpovědnost, ani morální, ani hmotnou. To jsou lidi, kteří vlastně si hrajou na novodobou šlechtu, novodobou vrchnost, úřednický moloch, který jenom znepříjemňuje život daňovým poplatníkům, z nichž oni tyjí, oni se z toho mají dobře a my tady jsme od toho, abychom jim abychom jim vytvořili takovýhle krásný pohodlný život. Takže to bude příště tak v Evropské unii, když by to všechno prošlo, že když budeme chtít vyhlásit karanténu jako stát, tak nebudeme moc, budeme se muset nejdřív zeptat do Bruselu a budeme muset čekat 2 měsíce, než to úředníci posoudí, aby nám to teda potom povolili, nebo teda zmáčky ten knoflík, že v České republice je karanténa. A já jenom tady můžu říct... A to už bude pozdě, samozřejmě. Ano, ano. Já jenom chci říct, že my se tady bavíme o závažných datech a vlastně v Itálii to teda vypadá, že to trošku polevilo, ale nicméně ta situace je velmi vážná. Situace je velmi vážná po celé Evropě, o Spojených státech ani nemluvím. A přesto tady nějaký Martin Lang vyzýval k tomu, aby byla demonstrace za okamžité zrušení nouzového stavu. Já teda bych těmhletěm sluníčkářům, když teda chtějí tak jako žít svobodně, abych jim dal tu... No, je to taková zkratka do pekla. Aby vlastně si mohli vycestovat třeba do toho Německa, nebo do té Francie, nebo k vám do Itálie, nějakou speciální výjimku bych dal, aby prostě si to užili, aby zjistili, co je teda ten koronavirus a pak, že se nakazí, no tak... by si to museli léčit samozřejmě všechno na svoje náklady. Na svoje náklady. Hmm. Ale tak když jsou některý lidi tak chytrý, tak ať proč nejdou dělat teda dobročinnou činnost teda do nemocnic, že přesně jo? Přesně tak, ano, Moniko. No já si teda myslím spíš, že nám takhle píšou naši posluchači, když takhle šíří třeba naše odkazy na různá videa, tak místo té dobročinnosti sedí na Facebooku a komentují smajlíkama různé příspěvky a takové ty věci, takže asi mají energie a času dost, takže by mohli nastoupit povinně. No. No, tady u nás je vidět, že jsme naprostým vleku Německa, že my jsme tady protektorát, který tomu Německu slouží a paní Merklová vždycky si najde nějaký provázek, za který zatáhá u Andreje Babiše, který v Německu podniká, takže ona ho má takzvaně na háku. Je to opravdu tak, jak ty říkáš. A já bych snad teda jenom dodala těmto lidem, teda, kdyby se jim to opravdu teda nezdálo, že jich se to netýká, tak třeba zrovna co se týče té Lombardie, je to teda do 13. dubna, jenom v té Lombardii zemřelo 178 lidí, který ve věku od 40 do 49 let a ve věku od 50 do 59 let jich zemřelo 756, ve věku od 60 do 69 let jich zemřelo 2284 a mohla bych jít výš, takže samozřejmě tady nejsou teda tady jsou dokonce teda někteří lidi, kteří byli samozřejmě, kteří měli, že to jsou ojedinělý případy samozřejmě, ale jsou tady i teda je tady i dítě a i mladší, třeba u nás ve Venetu je kamarádky, teda kamarádka, tý bylo asi 37 let, byla zdravá a patří mezi ty zdraví a najednou z ničeho nic prostě přestala dýchat. Hele, minule se zmiňovala lékaře. Si všichni myslí, že se jich to netýká, ale ono, víte, co nikdy nevíte, jako... Moniko, prosím tě, jak vypadá stav, co se týká právě lékařů? To bylo šílené číslo a ano, lidé v produktivním věku. Přesně tak.
Zrovna jsem se na to dívala po obědě. Po obědě jí bylo 127 těch lékařů. Takže to o 7, vlastně o 7 lidí víc, protože před týdnem to bylo 120. Takže za týden 7 lékařů dalších zemřelo. 127 to bylo někde okolo oběda, co jsem se dívala na to. Můžu se schválně podívat v rychlosti, jestli se teda něco nezměnilo mezi tím, ale podotýkám, v tom čísle nejsou sestřičky a zdravotníci, protože i ti jsou samozřejmě mezi teda těmi, kteří nepřežili, anebo jsou tam tisíce, hele, takže už 129, jo, od oběda. Ano, tak to je naprosto vypovídající číslo. Já jsem se také dozvěděla, že lidé, kteří dělají v Německu, takzvaní pendleři, že skutečně ty okresy nebo kraje, kde oni bydlí, tak jsou daleko víc zasažený tím koronavirem než někde jinde. A rovněž jsem se dočetla na Facebooku, tam měl komentář někdo, kdo tam bydlí a zmiňoval, že ten stav v nemocnicích je skutečně vážný a že si personál velice stěžuje, že je to náročné, ta péče o tady ty nemocné koronavirem je skutečně velice náročná. Ano, je. Ano. Je to náročný, je to sázka, protože podle toho, co mě vyprávěla jedna moje kamarádka, která právě pracuje s těmito lidmi v nemocnici, v jiném kraji teda, tak říkala, že to je na neustálém monitorování, protože jakmile se změní stav, tak honem se musí podchytit teda ta příčina toho, ty změny stavu a honem nasazovat něco, aby se teda v tu chvíli, jo, a teď si vemte, že když vám ten člověk kolabuje na, jako víc, na více místech, jako, nevím, jak bych to řekla víc, jako laicky, tak potom honem rychle přemýšlet, jaký koktejl léku vůbec mu můžete dát, abyste ho tím nezabili, takže je to opravdu náročný a mezi tím si musíte samozřejmě dávat pozor, abyste se ještě nenakazili a tak dále, do toho potom samozřejmě hygiena lidí, který jsou intubovaný, jsou tam taky intubace lidí, kteří jsou třeba uspaný, že jo, to jsou takový ty lidi většinou položený břichem dolů. Jo, není to absolutně žádná sranda. Já jsem se ještě chtěla zeptat na jednu věc a sice dočetla jsem se, že v Itálii poděkovala Rusku za pomoc, kterou mu poskytlo právě vojenskými lékaři a vůbec i všechny tím zázemím, dezinfekcí a tak dále, že velice pomohlo Itálii. Itálie je Rusku vděčná. Je to dobře, že k tomu došlo takovýmhle způsobem. Tady přesně se předvedlo, jaký přístup tu Rusko má, že je konstruktivní, že pomůže, že tam nejsou nějaký takový, jak bych to řekla, že nechtějí z toho vytřískat prachy. Samozřejmě, že popularitu ano, jo, ale je to stejně velice odvážné prostě pustit de facto do boje, těžkého boje s takovým nepřítelem, jako je koronavirus, prostě svoje občany. To je pravda. V Itálii lidi jsou vděční každému, kdo přijede opravdu pomoc a speciálně teda tomu, komu, kdo zareagoval úplně v té nejvyšší krizi, která byla a která postupně teda nějakým způsobem se teda utlumuje, i když, jak jsme si řekli předtím, ještě není ničemu konec, stále narůstá počet nových infikovaných, takže všichni, kteří přijeli anebo konkrétně pomohli, to znamená i Česká republika, ale i třeba Čína a Kuba a Albánie a další, tak všichni sklidili velký dík, protože to nebylo, že by přišli na pomoc s něčím, ale jakoby nenakažlivým, ale šli přímo právě do
řešit situaci, která sebou nese právě to riziko té nákazy. Ano, tam bylo vidět ten rozdíl mezi Evropskou unií, molochem, který není naprosto schopen zareagovat adekvátně, a skutečnou pomocí. Dokonce jsem teda četla, myslím včera, na slovenském portálu, teda italského deníku, webového dení nebo zpravodaje, že teda i Slováci teda se rozhodli, že to ty Itálii pomůžou, takže ještě jenom, abych teda jmenovala i toto. No, já jsem se dočetla dokonce, že i Ukrajina tam chtěla něco posílat, i když právě na Ukrajině se to teďka rozjíždí poměrně velmi rychle, tak bylo to takové gesto, ale gesto pozitivní. Ano, samozřejmě, to se taky počítá. No, Moniko, nám se pomalinku nachyluje čas, máme ještě, dávám ti 2 minuty, jestli máš něco speciálního, jestli chceš říct něco tady těm našim nevěřícím Tomášům, ještě vysvětlit jim, protože oni zřejmě, když to nevidí na vlastní oči, tak skutečně budou vždycky z toho nějak jako vyplují s představou, že vlastně ono je to úplně jinak. Jak říkám, jsou to nevěřící Tomáše. Oni to berou tak, že já jsem doma, no, chodím do nějaké té práce a když tak teda mám tu dovolenou, no a zatím teda nikdo nakažený nebyl. Ovšem už tu máme 2 případy lidí z alternativy, kteří už měli nikoho, kdo ten koronavirus dostal nebo případně na ten koronavirus zemřel. Takže asi takhle. Takže jsou tu přímo jasné důkazy. Tak já nevím, co byste ještě chtěli. Já bych k tomu řekla akorát tu věc, že já to, co publikuji, tak to jsou hlá fakta, o kterých se nebudu, v žádný případě se nenechám zatáhnout do jakýchkoliv diskuzích, protože to nemá smysl a je to neúcta k těm lidem, kteří to prostě nepřežili, takhle to napadat, ty data, které já eventuálně teda publikuji, vím o tom své, v našem městě spousta lidí přišlo o své babičky a dědečky, když se nám prakticky, neříkám úplně vyprázdnil, ale skoro třeba domov důchodců a tak jako v jiných městech a nejenom teda toto, i moji známí přišli o někoho v rodině, takže To, co dám, je to, co se děje a nebudu samozřejmě s nikým o tom diskutovat. Je to informace, kterou ať se nad ní každý zamyslí. Moniko, já jsem ti chtěla strašně moc poděkovat za osvětu, kterou děláš, za to, že publikuješ všechny velice důležité dokumenty, je to potřeba a já si myslím, že děkuji za všechny naše posluchače, to, že vlastně tady ty informace dostávají. Jinak náš pořad končí, musíme předávat. Já se moc těším za týden, že se zase uslyšíme a doufejme, že ty zprávy budou postupně lepší a lepší, že to přece jenom nějaký to světýlko v tom tunelu, že tam na konci je a my k němu dospějeme všichni společně. A hlavně žádám všichni, aby si uvědomili, že je to skutečně neúctivé mluvit o mrtvých, jak kdyby prostě ty lidi, jako kdyby ty jejich životy neměly takovou cenu, jako má život každého z nás. To je velmi neúctivé, jak jsi řekla. Takže já děkuji mnohokrát, Moniko, jestli ještě na závěr jenom a Martine, taky poslední slovo předáváme Vladimírovi. Tak na závěr ti řeknu, že příští týden se pobavíme stále o situaci, jak teda to pokračuje tady ohledně toho koronaviru, ale budu mít pro tebe ještě o hodně více informací, co se týče teda nelegální migrace v době pandemie a věcí, neuvěřitelných věcí, které se tady dějí. Dobře, já děkuji mnohokrát, loučíme se s tebou, Martine, vážení posluchači, mějte se fajn a naschledanou.
Naslyšenou. Naslyšenou.